Jak jsem vám to před malou chvíli slíbila, tak jsem vám to slíbila na začátku mixéru, tak dneska tady se mnou bude Martin Harich. No a proč tady se mnou Martin vůbec dneska bude? Tak Martin vyhrál cenu Očka za nejlepší videoklip roku 2012. Tato bitva ale nebyla úplně jednoduchá, měl tam docela velkou konkurenci, no a jak to vlastně celý dopadlo to hlasování, tak na to se hnedka podíváme. Na čtvrtém místě nám skončil Xindl X s počtem hlasů 4393, na trojce pak byl Lipo featuring Debbie, ti měli 10 002 hlasy. Na dvojce pak skončil Ego featuring Robert Burian, 11 317 hlasů. No a na prvním místě Martin Harich, 11 718 hlasů. Já hrozně moc gratuluju. Martin je tady s náma už ve studiu, pojď. Ahoj. Čau. Pozdravujem všetky, ahoj. Ahoj, tak čau. Já ti nejdřív moc pogratuluju. Tak děkujem. A teď se tě potřebuji zeptat, čekal jsi to? Byl jsi hodně překvapený? No teraz akož sa už o tom hovorí v pohode, ale predtým to bolo vlastne poriadne prekvapenie. To bol celý taký deň s Očkom a fakt, že absolútne som netušil, že by sa niečo také mohlo stať a ono sa to stalo. No, stalo sa to presne tak a jak to celý vypadalo, jak vypadalo hlavne to samotné předání a jestli to teda Martin opravdu nečekal nebo čekal, na to sa teďka podíváme. Čekáme tady na jednoho sympatiáka, který dorazí ze zahraničí, ze Slovenska a který ho máte, zdá se, hodně rádi. Zatím o ničem absolutně netuší, ale my ho v tom ještě chviličku necháme, jo? A uděláme to tak, jako že s ním natáčíme nějakou reportáž, anebo takhle, nazvěme to třeba Okénko do duše. Jaká byla cesta zo Slovenska? Dlhá, jako vždycky, kruhy pod očami vidno, ale já se vždycky těším do Prahy, čiže je paráda. Tak kam teďko míříme? Teraz jdeme dačo možnost jesť, by jsme mohli, a potom hned do jednej odevnej školy, protože mi tam taká šikovná mladá baba šije také trochu extravagantné věci, tak máme prvou zkoušku, tak jdeme to vyzkoušet, jak to vyzerá. Tak jdeme, pojďme. Okay. Pojďme. Ještě než dorazíme na Očko, aby jsme se podívali, jak vzniká Bravíčko, tak jsme se zastavili na takové malé módní přehlídce. Není-liž pravda, Martine? Přesně tak. My budeme trochu experimentovat v módě. Jako já to nerobím moc často, ale právě proto jsme tu na vyšší odborné škole odevního návrhářství v Praze, jsem si to zapamětal. A jdeme zkoušet oblečení. Tak, takhle to chvíli Martin zatím stále nic netuší. Za chvilku je tady, jde. Módní přehlídku máme za sebou a teď už jedeme na Očko, kde Martina čeká Bravíčko. Scénář je tady, už je dokonce pěkně počmáraný, tak abyste věděli, že Martin to má naučený. Doufám, že to máš naučený. Mám to naučený a už teda ty máš naučené všetko za mě. Si mi vykradol všetky věci, co jsem chcel povedať, ale těším se na to. Mista je dneska host, těší se na ní, jo? Těšíš? Ano, ano. Hej, tak určitě. No, tak určitě. Ahoj! To je riadný překvap. To jsme nabídali během koncertu. Máš tam různý krajina. A máte to naopak? To je stylový. To je umelecké. Čau. Celkom šťastie, že vlastne moje faninky sú také, alebo ja hovorím, že faninky, alebo faninky sú také, že to sú presne faninky, ktoré takto čakajú
na miestach, kde to najmenej čakám. Ja im ďakujem za to, že sú, pretože je to aspoň pre koho robiť a keď tu vidím takto, alebo keď vidíme tú podporu na Facebooku všade, tak to je hneď sa ľahšie stáva. Holky, už je tady, už tady na všetky. Zdravím celý HDCF, to za prvý. Ahoj, dokonce i fanouška jednoho tamhle. I tady zdravím, čau. Tak proč jsme se vás dneska pozvali? Možná už to tušíte teďko, když jsem to vybalil. Já tady mám jednu takovou věc a budu velmi rád, když ji někdo z vás Martinovi předá. Tak kdo se toho ujme? V tom najbližšom Bravo TV na očku vám prezradíme, ako získať zájazd pre dvoch na koncert Justina Biebera. Rozoberieme nový film. Jak ste pripravení? Ja vám všechno odebřu. A kde spívame? Dobrou náladu. Kde spívame? A kde spívame? To sa necítil. A kde máme? Teď mám už spívať. Teď už spívam. Tak dobře, si ho si s Laurou Strohovou to vôbec nevadí. On má docela pekný záběr, takže do jedničky to dáš, jo? Do jedničky, dobrý. Takže spoď, môžeš. Sedím tu od toho, abych vám zdelil veľmi dôležitú informáciu vám všetkým fanúšikom Bravo TV. Na očku. A to mám teraz ako doříct? Som tu! Kto máte pro Martina to překvapení? Která to z vás má? 3, 4. Nejlepší klip roku! Ďakujem! Wow. Ďakujem! Vážne! Gratuluju. Ďakujem veľmi pekne, ďakujem. Ukáž nám to na kameru, jak to vypadá. Takto. Ale sme spolu dneska od samotného rána, od té doby, co si vystúpil z vlaku. Čekal si něco takového, nebo tušil si něco vôbec, nebo absolútne vôbec nic? Vôbec, absolútne. Vôbec nic. Ja by som sa chcel veľmi pekne poďakovať, aj keď teda... No, vieš, ono to tak už býva, ale ďakujem veľmi pekne za vašu priazenie a všetkých tých, ktorí... Za toto môžu, za to, že sa mi dostalo toto ocenenie. Ďakujem. Ďakujem. Pekne ste to na mňa nahrali dneska. A nikto mi nič nepovedal dokeľ. My sme ráno prišli z Košíc, rozbitý po noci a došiel Michal, už tož mi bol také podozrivé trochu, ale vážne som netužil, že čo sa stane a teraz toto. Ďakujem veľmi pekne. Tak to byl Martin Harych při přebírání ceny za nejlepší videoklip roku 2012. Martin je tady se mnou. Teď jsme viděli ten tvůj medailonek. Zajímá mě teda, jak jsi tam zmiňoval, jak na začátku, tak i na konci to bylo, že vlastně Michal tě tam překvapil ráno a tak. Jak to na tebe Michal vůbec nahrál? Řekni, jestli si vzpomeneš, řekni vůbec, jako, co se bude dít ten den, nebo kam půjdete. Chceš pravdu naozaj? No, chci pravdu, no. Dobre, tak ja začnem tým, že on mi vlastne povedal, že ideme točiť nejaký medailónik, taký krátky dokumentík o tom vlastne, kto je nominovaný v tých očkocenách. Teraz ho trochu natriem, ale aj mu sa nechcelo stávať, pretože ja som prišiel už o 5. a to sa točilo o 9. Ten vlak vlastne bol z Plzne. Čiže ako trochu opačným smerom. Ale... Sorry. Ale nakoniec sa dopadlo všetko v pohode, ale ja som fakt celý ten deň absolútne o ničom netušil. My sme potom šli do jednej takej odevnej školy tu v Prahe. Tam skúšam nejaké oblečenie, pretože ja akože celkom rád experimentujem a naskytla sa taká príležitosť. Tam vlastne išlo očko so mnou. Spravili sme všetky tie zábery, ktoré ste tam vlastne videli v tej dokrutke. No a potom sme šli sem. Normálne som natočil Bravo s Mistou a
A ja som mal v scenári jeden stup naviac, to akože sa také nestáva často. A mne pani scenáristka, ktorú pozdravujem, napísala 6. vstup, a väčšinou ich býva teda 5. A ja som fakt tomu nechápal, že na čo to tam je. No a potom mi to už doplo. Jasne. Ešte sa vrátim k tý škole toho odevního návrhářství. Tam si vlastne zmiňoval něco v tom smyslu, že ti má někdo šít nějaký nový hadříky a tak. A mě by třeba zajímalo, jestli to nemá něco společného s novým carečkem, co ty chystáš. Tak to si dosť spojila. Nie, ono to je o tom, že ono to není hocikto. To je jedna veľmi šikovná mladá baba, ktorú pozdravujem. A ono... Ako by som to povedal, skrátka je to mladé dievča, ktoré vlastne končí tú školu odevného návrhárštví, konkrétne ja, trochu ťažší názov, ale dohodli sme sa na tom, že vlastne ona mi pripraví také 4 outfity, bude to je vlastne ako keby taká koncoročná práca, ja ju tam budem robiť takého akože kvázi maskota a bude to oblečenie, ktoré sa nedá len tak hoci kde niekde zohnať. A nás to tak napadlo, že by to mohla byť cesta, pretože nejak tak navzájom podporovať mladých ľudí, ktorí chcú na niečom pracovať a ktorí skrátka nesedia doma za počítačom a robia niečo naviac. A prišlo mi to ako skvelá možnosť a je fakt šikovná, čiže som zvedavý, ako to nakoniec dopadne. A čo si vravela s tým novým albumom, tak možno bude práve toto oblečenie aj na ňom, ale ja si myslím, že nie, pretože ono to bude až niekedy neskôr a vlastne album je už celkom horúca vec, že už skrátka pár týždňov a je to von. Tak tomu sa ešte samozrejme potom vrátime. Ešte sme tam v medailonku mohli vidieť, že ty seš opravdu milující celebrita svých fanoušků. Vierne si im věnuješ v podstate pokaždý, když tady třeba v očku něco točíš nebo kdekoliv, tak vlastne na tebe Harycevky čekají a ty si s nima tak vierne objímáš a jako strávíš nima vždycky jako spoustu času. Tak to jsem jenom chtěla zmínit, že teda holčiny, kdo ještě nejste faninkama tady Martina, tak byste asi měli být, protože on se vám opravdu hrozně moc věnuje. Mně se to třeba strašně moc líbí. Každopádně, Martina si ještě dneska můžete užít na chatu, tam hnedka teďka zamíří, ale ještě předtím si teď pustíme právě jeho vítězný videoklip za rok 2012, dostal za to cenu Očka a ten klip se jmenuje, a teď nám ho ještě můžeš představit sám, jestli chceš. The Last Song. Takže... Posledná pieseň. Posledná pieseň, tady to mám. Nevie po anglicky, posledná pieseň. Viem, že som ti povedal to, čo som nikdy nemal. Viem, že som ti povedal málo. Nemala si za ním ísť, teraz o seba musíme prísť, keby sa to nebolo stalo. Toto je posledná pieseň, posledná pieseň pre teba. Po jej konci tu nie sme, nikdy tu nie sme už pre seba. Zrazu si tu vedľa mňa stála, more vyrozdobovala si ty sama. Vtedy som ti povedal to, čo som nikdy nemal, a teraz ma to mrzí za nás. Toto je posledná pieseň, posledná pieseň pre teba. Zadymilo, no v poskoch vám to nebránilo, ale toto predsa nesluší dámam. Ty si mu ukázala to, čo si nikdy nemala, a nakoniec si ostala sama. Obžalovaný je vinný vo veci v plnom rozsahu, odsudzuje sa na odňatie slobody. Poďme cez príliv. Preniknúť dianím, lebo mesto už spí. Je na nás, aby sme to dokázali. To
toto je posledná pieseň, posledná pieseň pre teba. Po jej konci tu nie sme, nikdy tu nie sme už pre seba. Zrazu si tu vedľa mňa stála, more vyrozdobovala si ty sama. Vtedy som ti povedal to, čo som nikdy nemal, teraz ma to mrzí za nás. Wow, wow, wow. Viem, že som ti povedal to, čo som nikdy nemal, viem, že som ti povedal áno. Tak Mixer pokračuje dál a já už mám na telefonu opět zase nějakého človíčka a nechám to tentokrát na něm, aby se nám představil. Ahoj, tady Magda. Dobrý den, nebo ahoj, tady David. Čau, Davide, tak budeme si teda tykat, já to moc jako neberu, tady, když mi tady lidi vykají, protože ještě zase tak stará nejsem. Jo, Davide, tak co ti budeme pouštět za muziku? No tak já bych chtěl nějakou písničku od Justina Biebera a redakce mi nabídla Never Say Never. OK, tak to tam pustíme. A máš taky speciální přání, komu bys to chtěl třeba poslat, tuhle pecku? No, tak poslal bych to tady prostě kamarády Michala a Jordána. OK. Taky náčka k vám tam i pro Martina, který už tam asi není. Martin tady ještě je, Martin je na chatu, ale k tomu až... A k tomu až za chvilku. Já ti každopádně hrozně moc děkuju za telefonát a pouštíme tam Justina Biebera a měj se zatím krásně, čau. Jo, ty taky, čau. No turning back when your heart's under attack. Gonna give everything I have. It's my destiny. This power, I never thought that I could feel this free. I'm strong enough to climb the highest tower, and I'm fast enough to run across the sea. Ooh. And there's just no turning back. Oh, no. When your heart's under attack. Shot to be the best, and yes, with the flyers, like David and Goliath, I conquered the giant. So now I got the
Martin Harech ještě pořád s náma ve studiu, je na chatu, vy se můžete ptát na cokoliv je vám libo, ale je mi jasný, že to už dávno víte, že už jste to dávno taky zjistili. Martine, zajímá mě, jak to vypadá s dotazama dneska, na co se tě ptají nejvíc holky nebo kluci? Většinou se mě pýtají na to, co budem robiť budoucí týždeň, maturovat. A pýtají se mě, kdy se budem učit, a to ještě nevím sám. Takže se ještě neučíš, to příští týden maturita a ještě... Ale víš čo, hej, len... Já vždycky, když chytím tu knižku už do ruky, že sa idem učiť, tak neviem, či to tak má každý, ale napríklad mňa vždycky vtedy napadnú tie najlepšie veci. Že automaticky si zoberiem knižku, tu mám papierik a už si píšem nápady, že čo musím spraviť, čo nesmiem zabudnúť a už zase idú v škole, už ide bokom, ale neviem, či sa to dá pochopiť. Ja si myslím, že ono je to celkom normálne. Mm-hmm. A neviem, možno je to trochu aj lenivosť, a možno je to aj trochu ten môj mimozemšťan muz, neviem vôbec, ale... Já jsem měla třeba před maturitou, mě bylo asi 14 dní špatně a zbývaly mi potom 4 dny se to všechno naučit, takže to doufám, že se ti teda nestane. A z čeho ti bylo špatně? Já mám pocit, že asi ze stresu, ale to byl jako stres před těma zkouškama, protože já jsem se celý 4 roky neučila a pak to přišlo, že jo. Tak doufám, že to samozřejmě nebude tvůj případ, hlavně se začít učit co nejdřív a hlavně ti teda přejem, aby ti maturita vyšla. A ještě něco kromě maturity, nebo tak ještě něco zajímavého, třeba něco, co bys chtěl zmínit? Veľa lidí se pýta na dosku. Veľa ľudí sa pýta práve na maturitu, veľa ľudí sa pýta na sošku, veľa ľudí sa pýta na One Direction. Jako obvykle. Tak jo, tak budeme pokračovať s tvou dál na chatu, môžete sa dál ptát. Teďka nám na Facebooku ale probíhá i duel další, tentokrát to budou duel mezi dvěma babama, mezi Tereskou Kernlovou a Rihanou, takže vybírejte, který klip chcete vidět víc a my si dáme chvíličku pauzu.